všichni prvovýrobci, kteří vyrábějí například obiloviny, olejnatá semena, brambory, luštěniny, cukrovou řepu, chmel, ovoce a zeleninu, koření či byliny, u kterých se předpokládá, že budou nebo jsou určeny k lidské konzumaci, se musí povinně registrovat u státní zemědělské a potravinářské inspekce. To znamená vyplnit formulář oznámení provozovatele potravinářského podniku O zahájení či ukončení výkonu předmětu činnosti. Hlavní zásadou je, že vyprodukované rostlinné produkty, které jsou určené pro lidskou spotřebu, musí být bezpečné. Sledují se zejména maximální limity pro kontaminující látky, například mykotoxiny či dusičnany, stanované nařízením Komise Evropského parlamentu a rady číslo 1881 lomeno 2006. Maximální limity pro rezidu a pesticidů stanovené nařízením Evropského parlamentu a rady číslo 396 lomeno 2005. Mikrobiologická kritéria stanovená nařízením komise číslo 2073 lomeno 2005 o mikrobiologických kritériích pro potraviny. V procesu výroby je nutno zavést systémy a postupy prosledovatelnost surovin, zejména vést dokumentaci o osobách, kterým byly dodány výrobky, kromě konečných spotřebitelů, které dodali surovinu nebo jakoukoliv látku, která je určena k přímísení do potraviny nebo u níž se předpokládá, že do ní bude přímísena. Splňovat hygienické požadavky pro prvovýrobu a související postupy podle nařízení Evropského parlamentu a rady číslo 852 lomeno 2004 o hygieně potravin.